Bašák. To je šikovná holka. A pojď, výborně, pojď. To je šikovná. No to je šikovná, pojď. Výborně. Máš tam tu nožičku. A chlíp. Dobře. Je Baša. Je Baša. Dobře. Tak je šikovná, ano. Dobře, počkej. Tady. Dobře. A potečíme se trošku. Tak. Toč. Ty jsi Baša. To je Baša. Pojď orbit se mnou. Orbit. Tak je Baša. Orbit. Ty jsi šikovná. Orbit ještě. Orbit. Tak je Baša. Ano. K noze pojď. Dobře. A dozadu. Dobře. Krásně. Dopředu. Tak. Ano. A dozadu. Jo, ty jsi Bašák. Dopředu pojď. Tak. To je Vanča. A dozadu. To je Vanča. Ano. Tak. Dobře. Dopředu. A hotovo, konec. To je Bašák. Ty jsi